Jo, zdravíčko, tady je Vlčák a pokračování Týfa. Tyjo, tamhle toho jsem si předtím ani nevšiml. Takže minule se nám to tady trošku nepovedlo, jak jsem chtěl. Máme dost čípů vůbec? Tyjo, moc ne. To nám je hovno platný, ale... No. Zatím si to vybereme aspoň tady. To už víme, jak to je, nebo není. Jo, vyléčíme se. Jídlo, prachy. Tady stejně už by nic být nemělo, co já vím. Ani není. Tak, tohle bychom měli. To je docela hezky. Tam myslím něco, jo, tam je další, tyjo. Takže, tady si to uložíme. Přesně takhle. A tamhle by měl přijít další pán. Na holení. Kde je ty vole? Tady. Is that what this feeling is? Hele, teď se mě to povedlo úplně nádherně. Nestálo mě to šíp. Tady, jak víte, tady jsem předtím skončil. Nehezky. Nebudu řešit, jestli to tady budu procházet na násilníka nebo na něco jiného. Jo. To fakt ne. Tady kle. Celý tohleto až tady pocať past. To vlastně už teďka není vidět. No. Když už jsem to zrušil. Teď to zasnem. Za stolik světla tady být nemusí, že jo? To je skříň. Čekat, jo, kam vede tohleto? Jo, já už tuším. Já už tuším. To vede přesně sem. Ale tady si seberem tohle. To je stejně jinak, nic jiného není, jo. Jak už ten co svítí? Možná, že jde podpálit. Jo, tím letím si. Přivoláme výtah. Hele, počkej, tam ale moc neles, když to tady je osvětlený. Jo, ten výtah máme tamhle. No, můžeme se tady porozhlídnout, já myslím, že nějak extra nemáme co ztratit. Škoda, že u nich nejdou nalíst. Jo, tak oni mají kuše, no, tak to by nám byly šípy stejně na dvě věci, že jo. Wow. Hej, tady spadnu. Ale nebudu se tady s tebou, kámo, nějak
zaobírat, jo. Prostě to s váma udělám takhle. Udělám to s váma tak, jak už jsem to s váma tady začal. Ty vole, ono se, že ono se dalo. Nedalo. No to je jedno. Tam možná něco bude. Tak, tady máte nějaký pašerákův dopis. Schoval jsem věci dolů do ty zatracené díry tak daleko, jak jsem byl ještě ochotný zalézt. Nikdo v téhle zřícení není. Aha. Šíp slanem jeden. Jak vidíte, šípů se v téhle hře moc nenachází. Tak, co máme tady? Ještě jedno šuple? Tak. Nic? Víc? Víc nic? Tady by nic být nemělo. Hlavně tady není nikdo, ale radši zasneme, na nás není tolik vidět. Jo, tak tohle je k čemu dobrý, tyjo? No, nevím, k čemu je to dobrý, ale když už to tam je. He! No, to je jedno. Tak mrknem tady na ty. To někam určitě vede. Jinak by se tady nedalo takhle přeskakovat. To si myslím, že je zcela jasný. Aha, ale kam pak to může vést? Jo, aha, jasný. Tady jsem potom mohl vyšplhat po krabicích, aha, jasný. Ach jo. Chcípíní ptáků. Jo, tady můžeme vyšplhat sem. Ale jak vidíte, tak... Wow, k nám je to stejně govnu, když to tak řeknu. Dobrá, tak můžeme jít do výtahu. Tady totiž už nějak není. Co vlastně? Ale ty. To je nějaký divný. Pokud vím, tak jsme přivolali výtah. Ale. Nevím jak vy, ale já nevidím žádnou změnu. Jo, aha. Ono je tady něco. Není tohle to? Jo, jasně, no. Tak tenhle jo, no, to... Jak jsem tady nečekal, neprohlížel to, tak tohle je nějaký... nějaký asi zásobovací výtah. Nebo na něco takového, netuším přesně. Který se zasekl? Ne, dobrý. Ty krásu. Tamhle někdo je. Ten tam maká. Wow. No. Tady je to zajímavý. Takže já jsem se ani tady za tu krabici nemusel schovat, normálně jsem mohl vyčumovat. Ten, ale... To je nějaký divný. Podle toho potřebuji nahoru. Jo, jak vidíte... Tamhle to skoro vypadá jak nějaká sekta praštěná. No, tady to bude teda zajímavý. Doufám, že tam to nahoru neplatí, že to tady nebudu muset prolejzat až
Bůh ví kam. Skryté město katakomby, no. To je paráda. Sprite? Ne, dobrý. Jo, tam už... Wow. Jo, doufám, že se nám to pustí aspoň z toho výtahu. Občas prostě neskočí, když má. Dobrá, takže to uděláme takhle. Save game. The Graven's Super. procession's moving slowly. That should give me time to climb back up. Pěkný. Jo, tohle mají docela hezky udělaný. Víš, už to ne... Počkej, víš, už to nešlo. Ne. Dobrá. Když už to taky nejde. Dopokud to nejde. A když to podržím, tak slanit. Ah. No, to je promakaný. Tyhle ty lucerny mě štvou. Nebo takhle, mě nevadí, ale spíš mě štve, že nejdou zasnout. Možná by bylo dobrý, hele, jo. Tak asi teďka víte, proč by možná bylo dobrý, ty kráso. Hej, tady někde se to musí dát vypnout. Fakt. A to radši budu ukládat. Znáte mě. A znám se já. Proč nejhorší, že? To je vše? Tady máte opět dopis. Namontoval jsem zámek na sklad, sestro. Dobře, bratře. Nic. Oh, mrtvola. A není od nás. To znamená, že už tady před náma někdo něco. Tady je krev na zemi. Radši se trochu skrčím, tady si to uložím. Skryté město katakomby. Tamhle tudy jsme lezli. Přitahuje zvuk a pohyb příšery. No jen to ne. Dělej, dělej. Šup do stínu. Takže tady asi. Oh. Už málem. Ty vole, já nechci žádný příšery, doufám, že to nejsou ty, co jsme potkali v Moirově ústavu. Ty jo, doufám, že to nejsou oni. Protože řeknu vám upřímně, jestli jsou to oni, tak to zase tady z toho budu na prášky. No, když mám těch šípů málo, k sakru. To je jedno, no. Tamhle další. Jo, to jsem přesně ani nečekal, že se mě to povede takhle nádherně. Ani mluvit jsem u toho nemohl, jak vidíte. Teda, jak jste slyšeli. Co pěkný meč. Co to ujde? O, chudáku, vrať mi šíp.
Takže tohle nic. K čemu je zde toto? O, tam jsou nějaký dveře někam. Není to můj cíl cesty, ale... Znáte mě, no, zajímá mě, co je za těma dveřma. Hej, slyšíte ty divné zvuky? Ty vole. Jau! Prdele. Tož toho jsi nevšiml, co? Hlavně, že všude kam vlezeš, tak... Fko. Pak si spleteš... Véčko s Fkem. Fasasínoj. To je všechno v pořádku, že jo? Ale tohle to už vidím. Ještě, že jsem si to tady uložil, jo? Já bych řekl, že tady... Ne, to je textura, vidíte? Já myslel... Já jsem přesně od sebe tam vidět taková ta. Jako kdyby tam byl natažený provázek. A nakonec jsem zjistil, že je to textura. Brož. Hehe. To je hezký, no. Ale to jsem podle mě... Čekat do dokumenty. Tyjo, kde my jsme? Kapitola 6? Ne. Limit reaktoru, dopis od správce? Ne. Baron Nordcrest, to ne. Sakra, kde my jsme? To není. Počkej, Baron Nordcrest? Ne, to jsem nechtěl. Rekapitulace kapitol, to určitě ne. Hej, to je nějaký divný. Joha. Když se mám viděl, potkám se zítra na molu. Tak nic. Kombinaci nevím. Možná, že jsem to někde hold vynechal, no. Určitě to někde bude, no. Ale... Co to bylo? Měli byste to moc jednoduchý. Se mi nelíbí ty zvuky vůbec, tyjo. Dolů nepolezu. Oh. Tam nic není. Jenom nějaký bordel. No tak. Dobře no. Tak si tam zajdem. Safe. 672. Hehe, tak nic, no tak. Já vám říkal, že to tady někde bude. Bude určitě ono. Takže 1, 2, 3. 4, 5, 6. 6, 7, 2 to bylo, tuším. 1. Ne. Šest, sedm, dva. Od nuly až po 6, 7, 2.
Už mi ani nehne ani jedno číslo na blbej podíl, jestli chceš cenit, zajdi si do katapompa, vyber si to sám. Jo, vyzkoušel všechny čísla od 0 až po 672. Jo, jasně, chápu. Takže 7, 8, 3. 8, 9, 4. 9, 0, 5. 0, 5. No, tak na tenhle save kašlu nemám. Nemám čas se tady s ním zaobírat. Kombinací je moc. Nechci vědět, co nás tady všude ještě může potkat. Radši si to uložím. Chudák. Ani nechci vědět, co ho potkalo. Protože bych byl nerad, aby to potkalo i mě. Jakože si myslím, že mě to nemine. Just like in the asylum. They've been changed by the primal, changed by Aaron. Ty vole. I need to stop Orion quickly. Jen to ne. Tak to si myslíte, že půjdu tam tudy, nejsem debil. To možná něco je. No, zkusíme to uložit a půjdeme se sem podívat. Prstýnek. Ne, že by nám to za to stálo. Tyhle, ne, já myslím, že jsem se jí zbavil. Já to snad ani kvůli těmhle debilům nedohraju, ty. I když bych třeba chtěl. Uložit. Takže předem říkám, kdybych náhodou hru nedohrál, což bych rád dohrál, tak by to bylo maximálně kvůli těmhle debilům, protože opravdu je mně jasný, že když tady je tohle, takže to má něco společného s tou truhlou a znovu se nachytat nenechám. O! Pěkně, smyčka smrti. No, mně toho stejně ještě chybí hodně, takže... Takže počkat, kudy já mám jít teďka dál? Ty jsou nahoře. Něco tam blikalo modře, ale to nepotřebujeme. A do prdele, tady to nikam nevede? To snad ne. Fakt ne. Hej, tak na co jsem sem les? Ty krávo, tamhle ten ksindl. Víte co, já to uložím a zkusím, jestli to jde omráčit, ta děvka hnusná. Nejde. Pomoc! No prdele, utíkej! Ale k sakru. Ne, tohle. Hej, ono je zabíjí světlo!
No to mě nikdo neřek. Sakru. Takže to, co jsem dělal předtím, zhasínání světel, byla vlastně blbost. Já je spíš musím, když to jde, rozsvěcet. Tomu ale říkám výborné zjištění. Hej, dá se tady něco rozsvítit? Nebo ne? To jsou ty. Ale asi to tady uložím. Neuložím. Hej, fakt tam je něco rozsvítit. Cokoliv. Tamhle je na rozsvícení, ale to mě je k hounu. Někde štěkají psi. To možná jaký slyšíte, netuším. Teď si to uložím. Tak sválně vyzkoušíme, co všechno týf nabízí. Třeba... Ne, nejdou podpálit předměty. Takže to je pro nás plus. Že víme, že nejdou podpalovat předměty. Takže tamhle jde rozsvítit. Jak vidíte, světýlko. No. Zkusíme to takhle. Normálně... Ah, do prdele. Světýlko! Nemělo ho to zabít? Asi ne. Dobře, tak světýlko ho nezabije. No, tak... Tyjo, lidi... Tak tady není co jiného na podpálení. Co je tamhle to? To je jenom flaška. Hej, ale on tam jde. Super, zabilo ho to. Tenhle jsem se tady šprajcnul k sakru. To není vůbec dobrý. Tím ho nezabiju. Tohle je ten dusivej šíp. Jo, to je oslepující bomba. On se nedusí? Ne. Škoda, že se tamhle nedá nikudy. Dá. Já jsem debil. Pojďte jo. Tudy se sem dá krásně dostat. Tady jsem si to krásně mohl rozsvítit. Tady si to neuložím. Dělej. Vlastně, díl to nejde. A zabřít by to taky nešlo. Asi ne. Uf. Jo. Jsme u světla, takže tady si to uložíme.
Hele, tam mám jít. Ty krávo, no, to jsem tomu. Dobrý, mám to uložený. To jste viděli všichni, že jsem si to uložil, viděli, tak je to dobrý, hehe, to se povedlo, bomba. Jo. Jo, ono se dá i tudy. Počkat, ale tady. Jo, aha. Ono to zhasne, já to můžu zavřít. Momentálně mě to světlo nevadí, já jsem rád za světlo, že? Což ale neznamená, že mám zapotřebí se uškvařit, to je zase věc jiná. Ah. Bomba, to jsem nechtěl. Chtěl tohle sebrat. Svíčky zasínat nebudem, tady se pojáme klíčovou dírkou. Jo, vidíte, čeká nás temnota. No. Čekáte, já se vám kolik je. Jenže já nevím, jak dlouho nahrávám. No nic, já to ukončím, protože fakt nevím, jak dlouho a nechci, aby to bylo moc dlouhý. By to bylo kratší, jak se nezlobte, já vám to vynahradím v příštím díle. Takže jo, děkuju vám za sledování, snad se vám díl líbil. No. Příště u pokračování Týfa a doufám, že už moc nepotkáme těchto těch oblud. Mějte se a ahoj.